Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Každý z nás se někdy může dostat do problémů či ohrožení života, a to včetně zvířat. Ve spoustě případů záchranáři zachránili zvířata před smrtí. Pojďme si dnes ukázat 5 hrdinských záchran zvířat. Kůň. Jak můžete vidět, tak se tento nebohý kůň zasekl v nějakém příkopu poblíž malého města v Nizozemí. Příkop na první pohled vypadá mělce, ale zjevně má bažinaté dno a proto se z něho kobyla jménem Charlotte nemohla dostat. Naštěstí si majitelka všimla, že je Charlotte pryč a kobyla byla nalezena místním hasičským týmem se speciálním vybavením. Dokonce se ani jeřábu nepodařilo tuhletu půltunovou kobylu zvednout. Nakonec se to ale na několik pokusů podařilo a kobyla byla na místě umyta a zachráněna. Staň se členem mého kanálu za pouhých 29 korun nebo 1 euro a tím získáš spoustu výhod. A já díky tomu budu moci tvořit ještě lepší videa. Na tlačítku Připojit se najdeš více informací. Levhart. Nyní se pojďme podívat do Indie. V jednom z indických států si místní všimli levharta uvězněného v obří studně, která byla hluboká více než 6 metrů. Jen se na to podívejte. Z takové jámy by pravděpodobně neunikl žádný savec. Tento 4letý levhart byl ve studně několik hodin a nutně potřeboval pomoc. Nakonec mu na pomoc přišly 2 agentury, lesníci a SOS Živočišné říše. Nejprve do studny položili dřevěné prkno, aby si levhart mohl odpočinout od plavání. Levhart se odtud pokusil dostat nahoru sám, ale to se mu nepovedlo. Poté však vlezl do připravené klece. Ta se uzavřela a vynesla ho nahoru. Liška. Jak můžeme vidět, tak se tahle liška dostala někomu na zahradu a nějakým způsobem se jí podařilo uvíznout mezi těmito stromy. Umíte si představit, že v takovéto poloze strávíte celou noc? Není divu, že liška nebyla v nejlepší náladě, když přijeli záchranáři. Zprvu se bránila, ale nakonec byla vytažena a uvědomila si, že je volná. Měla dokonce tolik sil na to, aby přelezla plot. Krokodýl. Tito studenti oznámili, že je jeden obří krokodýl držen v různých podmínkách poblíž jedné z místních restaurací. Realita byla mnohem horší, než se očekávalo. Jen se podívejte na velikost tohoto akvária, ve kterém byl krokodýl držen. Teď si ještě představte, že v něm byl celý den. Záchranářům se podařilo najít jeho majitele. Ukázalo se, že muž nevěděl, jak má zvířeti pomoci. Prý si ho vzal, když byl malý a byl s ním natolik spojen, že se ho nechtěl zdát a vypustit ho zpět do přírody. Naštěstí ho aktivisté za práva zvířat přesvědčili tím, že mu řekli, že krokodýl potřebuje nový domov, a to zoo. V zoo dostal tenhle krokodýl vlastní terárium s bazénem. Ježci. Tento ježek neměl zrovna dobrý den. Podařilo se mu zaseknout plechovce a čekal na pomoc. Bodliny mu neumožnily, aby se dostal ven sám, ale muž s plechovkou trochu zatřásl a ježek byl zachráněn. Trochu déle trvalo zachránit tohoto ježka, který byl zaklíněn v plastových spojích. Doktoři dokonce museli použít relaxující plyn, aby ho uklidnili. Rentgenové záření ale ukázalo, že je naprosto v pořádku. Ježek byl nakonec vrácen zpátky do přírody. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.